Ahoj, vítám vás v Prádelně, v místě, kde propereme PR věci a business věci. Chtěl bych tady vyždímat myšlenky těch nejlepších. Moje jméno je Vláďa Novák a dnes tady máme Barboru Žánovou. Ahoj. A v dnešní Prádelně nastavíme program na sportovní PR. Než začneme, Báro, na jaký program nejradši pojedete? 30. 30? No, záleží buď sport, anebo pak takový i to rychlý a podle toho, co je zrovna potřeba. Dobrý. Rychle proprat. Rychle proprat, výborně, tak to si zaneseme do statistiky. Minule jsme tady měli ekologické braní a tady máme takové do toho sportovního, sedí to k vám. Věřím, že jo. Super. Tak na dnešní sportovní program tady máme z mého pohledu člověka nejpovolanějšího, ředitelku komunikace Českého olympijského výboru. A já jsem koukal na vás, Báro, vaše začátky někde v Mafře jako sportovní novinářka. Jak na ně vzpomínáte? Moc hezky, byl to samozřejmě základ i pro to, co dělám dneska. Novinařina byla moje vysněná práce, protože někdy ve 13 letech jsem si řekla, že bych chtěla dělat novinařinu podle seriálu Superman a Lois Laneové. Aha, no tak a do toho pak, vzhledem k tomu, že jsem vyrůstala kousek od Kladna a byly ty zlaté hokejové roky, takže já jsem byla velkou hokejovou faninkou. Sledovala jsem reprezentaci, sledovala jsem Kladno a pak jsem dostala příležitost vlastně jít do sportovní redakce Mladé fronty dnes v době, kdy probíhaly olympijské hry v Sydney tehdy. Já jsem měla přijít na pomoc s tou olympiádou, ale vlastně okolo ní jsem nic neudělala. Šla jsem hned na svůj první hokejový zápas, protože pánové v redakci byli jako velmi vstřícní k tomu. A bylo to 12 let moc hezkých zkušeností. Ta práce je extrémně náročná. Myslím, že jako do dnešní doby obdivuju kolegy, kteří u ní drží tak dlouho, protože zejména ta sportácká část, kdy se zápasy dějí o večerech a o víkendech a nemáte úplně vždycky volno nebo příležitost si všechno naplánovat, tak klobouk dolů. Ne, tak to si myslím, že je silný příběh na pozadí, který jsem ani nečekal takhle na začátek, že se dozvím. Vy jste tak jako trošku jako pendlovala, byť pořád v sportovní branži, ale vlastně jakože novinářka, freelancerka, nebo vlastně tady pod výborem. Co je vám jako příjemnější, nebo jaký to má specifika? Musím říct, že asi příjemnější právě i z toho, co jsem říkala před chvílí, jak náročná dokáže být ta práce sportovního novináře, tak přece jenom ta PR strana je možná o něco klidnější, ale záleží samozřejmě na situacích. Rozhodně, když se blíží olympijské hry, tak máme stejně tak jaksi úplně volnou pracovní dobu. Volnou a plnou zároveň. Přesně tak. A my jako Český olympijský výbor těch akcí a aktivit máme opravdu hodně, takže nuda je slovo, který skoro neznám. Ale má to prostě svoje kouzlo a pro mě má ten sportovní svět své kouzlo. Já jsem mezi tím vlastně spolupracovala i s některými sportovními svazy, s PR agenturou, která pro ně pracovala, takže mám vlastně díky tomu ten vhled do toho sportovního PR z různých stran, včetně toho pohledu těch novinářů a toho, co potřebují, což je taky extrémně důležité. Vy mi trošku odpovídáte na další otázku, ale stejně se zeptám. Vlastně v olympijském výboru to bude 13 let za chvíli. To už je dlouho. Člověk se to ani neuvědomí, že jo, když to někdo na podcastu řekne. Čekala jste na začátku, nebo uměla jste si představit tu možnost, že budete prostě ředitelkou komunikace? To určitě ne, protože jsem přišla vlastně jako člověk, který s tím PRem, s tou druhou stranou z té sportovní novinařiny neměl vlastně žádnou zkušenost, takže jsem vděčná kolegům, svým předchůdcům za to, že mi tu šanci dali a že jsem měla možnost vlastně poznávat tu práci prostřednictvím jednotlivých projektů, protože úplně to první, co jsem měla na starosti, byl program mladých novinářů na olympiádě dětí a mládeže v roce 2014. Tehdy jsme tam měli jenom píšící, mladé, talentované novináře, budoucí novináře. Řada z nich se okolo sportu pohybuje ještě dneska, což je moc fajn. Sportovní a potkáváme se, sportovní výdrž. Takže to bylo vlastně
takový přechod z té mojí branže, pak jsem se nějakou dobu snažila i vlastně zároveň být jako freelance sportovní novinářka, což není úplně snadné, myslím si, že ani dnes to kolegové nemají úplně snadné. A pak přišly projekty jako vlastně tehdy to byl Olympijský park, dnes Olympijský festival první, který se konal v roce 2014, takže tam vlastně ten práce v rámci týmu pro novinářský servis, zároveň nějaké psaní. Pak jsem dostala na starosti startující olympijský víceboj a jeho komunikaci, což už bylo daleko víc PR, do toho jsem právě pracovala třeba pro rychlostní kanoistiku. Takže tam se to pak všechno skládá, protože zároveň i vy máte teda nějakou tu novinářskou zkušenost a i z toho PR v rámci toho svazu zase víte, jak pracovat s těmi sportovci a jaký servis oni potřebují, nebo zjišťujete, že někdo před závodem mluvit nechce, někdo před závodem mluvit chce a to se pak hodí samozřejmě i na těch olympijských hrách. Tak a vy jste mi krásně nahrála. Mě by zajímalo, Báro, na kterou olympiádu vzpomínáte nejraději? To je asi těžké vybrat, protože každá má svoje kouzlo. Vím asi, na kterou vzpomínám nejméně ráda. To je moje další otázka. Vy mi čtete ty myšlenky. Tak to možná, tak já začnu tím, protože asi taková olympiáda, na kterou nemám z nejhezčích vzpomínek, je Peking 2022, což byla teda zimní olympijské hry v Číně v době covidu s obrovskými restrikcemi. I tehdy vlastně ten sportovní úspěch nebyl tak velký, byly 2 medaile. A my to vnímáme tak, že celá ta nálada vlastně okolo toho možná... Přímo od vyslách medailí. Že to k tomu jakoby bohužel patřilo. Paradoxně i ta tokijská olympiáda předtím, která byla vlastně úplně nová v té situaci, tak tam zase díky těm sportovním úspěchím to bylo jako výrazně veselější. Určitě. Já ještě možná se vás zeptám, já znám totiž váš tajný vzorec na medaile, jestli nám ho nechcete tady nasdílet veřejně, nebo je to tajné? Ne, určitě to není tajné, není to můj vzorec, je to vzorec, který používá teda nynější sportovní ředitel Martin Doktor a převzal ho od svého předchůdce Františka Dvořáka. Vzorec dědící se po generace. Ano, ale on docela funguje, letos se to myslím ukázalo, že mě docela přesně. Fakt to sedí. Že spočítáte všechny, byť jenom hypotetické šance na medaili, vydělíte 3, ono to většinou tak nějak jako sedí. Tak, budeme doufat, že bude vycházet co největšího čísla i do budoucna, že? Ano, tak. super. No a nějaké povedené teda? No tam vlastně jak jsem říkala, každá má svoje kouzlo. Ona i ta pekingská určitě měla něco jako fajn, ale v tom žebříčku to tak asi mám poskládaný. Peking naopak v roce 2008 to byly moje první olympijské hry. Tehdy ještě v novinářské roli a to byla extrémně zajímavá zkušenost, za prvé profesní, protože člověk zjistí, co to obnáší, ale ty byly vlastně jako krásné v tom, že jsem tam byla tehdy v rámci Mladé fronty s Tomášem Mackem, takže fantastickým sportovním novinářem, od kterého jsem se učila. A díky tomu časovému posunu my jsme měli vlastně dost času si jako do noci hrát s těmi texty, takže to byla jakoby i pracovní radost. Radost a škola zároveň. A škola zároveň, ale zároveň prostě na každé té olympiádě platí, že se moc nevyspíte, protože pak krásný byl Vancouver, který jsem mohla prožít vlastně s Martinou Sáblíkovou při těch jejich 3 medailích. Nedostala jsem se skoro na nic jiného, ale tohle samozřejmě stálo za to. A tam pak zase to bylo obráceně, protože ten časový posun, tady už vlastně všichni věděli, co se stalo. A když jste psal článek do novin na druhý den, tak už bylo jako složitější vymyslet nějaká témata, takže to taky byla zajímavá zkušenost. Londýn, tak to byla velmi hezká olympiáda. Čase vlastně, že to má právě své výhody, což bylo vidět i teďkon v Itálii, že ta sledovanost pak i díky tomu vlastně narůstá. Ty olympijské hry v té roli toho press attaché jsou trošku jiné, ale tam je prostě fantastický na tom, že můžete být s tím týmem, že v přímém přenosu sledujete ty příběhy těch sportovců, samozřejmě to sebou nese občas nějaké krizové situace, ale je to zase prostě jiný pohled na věc. No.
No, zmiňujete právě ten vztah se sportovci. Může být člověk vlastně z komunikace i psychologem možná těch sportovců? Záleží na tom sportovci. My samozřejmě my to máme jako hodně nastavené, takže ten tým je tam pro ty sportovce, takže to by musel sportovec přijít sám si chtít jako popovídat, protože on tam má svého trenéra, řada sportovců má své psychologi, máme tam i welfare officery, pokud si potřebuje někdo popovídat s někým prostě jakoby s odstupem, takže do tohohle já bych se určitě nepouštěla, ale je to třeba znát u jednotlivých sportovců, jak k tomu jakoby přistupují. Někdo, když má šanci na medaili, tak radši není v olympijské vesnici, chce bydlet mimo, mít třeba rodinný komfort, jako to měli Martin Fuchsa nebo Josef Dostál na olympiádě v Paříži a zafungovalo to pro ně. Někdo naopak je v té vesnici rád, protože kdyby musel celou dobu přemýšlet o tom svém závodu, tak se z toho zblázní, takže se radši rozptylí. Jsou i sportovci, kteří tráví čas tím, že dělají obsah na svoje sociální sítě. Letos to bylo extrémně vidět třeba u Zuzany Maděrové, která opravdu jako chtěla trávit čas tím, že natáčí něco. Naopak někdo prostě vypne telefon a na těch pár dní je prostě offline. Takže je to, záleží na jednotlivých sportovcích. Já tady vlastně otázku, kterou jsme si trošku tady vlastně taky zodpověděli, jestli se dá pracovat se sportovci jako s influencery, tak možná právě na případě té Zuzany, jako je to vidět asi dobře. Určitě. Já bych neříkala, že pracujeme se sportovci jako s influencery. My se snažíme pomáhat jim. Jako, ale pomáhat jim budovat vlastně jejich značku, protože my s nimi pracujeme samozřejmě přímo na těch olympijských hrách a pak se snažíme i dál v rámci různých projektů, ale potom je to daleko víc o nich, o tom, že oni mají svoje partnery, které potřebují prezentovat, takže snažíme se jim být nápomocní, ale rozhodně nikoho do ničeho netlačit a zároveň respektovat třeba i to, že oni právě mají svoje partnery, takže nemůžete dát jim do ruky jednu plechovku, když oni po celou svou kariéru ukazují jinou plechovku, takže je to vždycky prostě na nějaké dohodě a jednotlivých příbězích. Tomu rozumím. My jsme se tady dotkli té krizové komunikace. Je to, Báro, něco, na co se člověk může připravit, nebo prostě to řešíte za chodu tak, jak to přichází? Rozhodně se snažíme víc připravovat, protože je to potřeba. Nejhorší je, když je člověk zaskočen a ona nastane situace, kdy prostě nemáte vlastně jako možnost být dopředu na něco připraven, ale jak se učím v rámci té práce, tak se snažíme opravdu být maximálně připravení, ať už je to nějaký protokol toho, kdo mluví nebo nemluví v krizové situaci, jaké jsou postupy toho, když se někdo zraní a podobně, takže určitě tohle máme nastaveno. Máme vždycky nastavenou nějakou skupinu osob, které musí být prostě o těch důležitých věcech informovány. Konzultujeme prostě vyjádření s kolegy, ne vždycky se všechno povede. A kde to jde, tak opravdu chceme mít ten postup nějak jakoby předpřipravený. Myslím si, že nejen na této olympiádě, ale možná i v poslední době do toho sportu nebo promlouvá nebo ovlivňuje i politika. Je to na to, se taky lze připravit, nebo prostě to přijde nějak zvenčí? To je právě jedna z těch těžších disciplín, protože můžete nějaké události očekávat a když je očekáváte, tak se opravdu na to jako snaží člověk připravit, ale pak žijeme v nějaké realitě, ať už mediální nebo v realitě sociálních sítí, kdy prakticky každý dnes může prostě dát nějaký komentář i bez jako hlubší znalosti souvislostí a vy v tu chvíli pak prostě honíte reakci na ten komentář a prakticky ani nemáte šanci v dnešní době nějaká témata vysvětlovat do větší hloubky, protože a děláme to všichni, zkonzumujete dost často jenom titulek, nějakou fotku a dost lidí už ani nerozklikne ani ten článek, takže vlastně titulek častokrát zafunguje jako nějaký statement, který jste vlastně ani nedali. Děje se to. No. Je to realita věci. Taková je doba, zrychlená. Je to tak. Pak jsem měl další otázku k těm sportovcům.
jestli vlastně se třeba jako liší podle generace, nebo je to ryze individuální? Jak tohle to vnímáte? Určitě se to liší trošku i podle generace. Je to samozřejmě znát. Vidíte to, že ti starší sportovci v dnešní době 40 plus nejsou žádní guru mediální nebo v sociálních sítí, protože prostě to není přirozenost, nevyrůstali v tom. A jsou často raději offline, ale zároveň to opravdu záleží jako sportovec od sportovce. Prostě povaha, nějaké rituály, to, co vám vyhovuje před důležitým startem, takže úplně bych to jako nehodila do jedné tašky. Rozumím, já si totiž trošku nahrávám na další otázku. Jestli se i podle toho třeba nějak mění strategie PR-u, jestli třeba opravdu ty sportovci, vím, že tady mám nějaké zasloužilé sportovce, nebo bych řeknu si, ty mi dají nějaký rozhovor do novin nebo do televize, ale tady už mám ty mladý, ty můžu jako víc tlačit prostě do sociálních sítí, do nějakých videjkách, nějaký reelsy. Pracuje s tím člověk? Jako liší se to tam? Určitě. Pracujete s tím i z pohledu toho, kdo je vlastně na té druhé straně to publikum. My to třeba teď sledujeme i právě na olympiádě dětí a mládeže, kdy velmi snadno zjistíte, jakou generaci sportovců ty teenageři znají a kdo už je pro ně člověk, kterého neměli vlastně jako šanci pomalu ani vidět sportovat. To samozřejmě hraje roli taky, že pokud je to ten váš sport, tak možná k tomu máte trošku jiný vztah než obecně k legendám. Na druhou stranu my to vnímáme tak, že ten mediální mix pořád potřebujeme mít jako celek, že televize je důležitá pro jednu generaci, rozhlas je prostě důležitý pro vlastně podobnou generaci. A řidiče. A řidiče, přesně. Takže pracujeme s tím jakoby napříč, logicky i ten tlak na to, aby ten obsah na sociálních sítích bylo ho víc, vychází i ze strany partnerů, kteří chtějí tu prezentaci. Takže je to pořád skládačka, ale tvrdím, že ani noviny nevymřely ještě, že i tam je důležité prostě mít zastoupení. Určitě souhlasím. Myslím si, že i co jsem četl teď poslední článek, Gen Z dává nebo vrací se k tiskovým věcem, tak možná i to může být někdy dobrý námět k zamyšlení. Stejně jako se vrací třeba k LPčkům, že jo? Takže, ano, přesně tak. Já mám trošku pocit, jak kdybyste mi koukala do poznámek, protože my jsme se krásně tady dostali k olympiádě dětí a mládeže. Jestli se nepletu, tak letošní ročník byl 23. A my jsme vlastně v České republice jaký průkopníci. Ten svět to od nás jako kopíruje, ne? Já ani nevím, jestli kopíruje, ale rozhodně nejsem si vědomá toho, že by existoval projekt takového rozsahu někde jinde. To soupeření krajských výprav. Na druhou stranu realita každé země je samozřejmě trošku jiná. Ale já jsem na ten projekt extrémně hrdá, na to, co kolegové za ty roky vybudovali a jakým způsobem to posunuli, protože věřím, že pro ty mladé sportovce je to životní zážitek. To je to, co my od té akce chceme, aby ať už budou do budoucna sportovat i na té vrcholové úrovni, nebo budou dělat něco úplně jiného, tak aby pro ně ta olympiáda dětí a mládeže byla něčím, na co budou hrdě vzpomínat do konce života. Já přeskočím svou otázku a zeptám se na ty sportovce. Máte na mysli třeba nějaké konkrétní, které to vygenerovalo, které jsou dneska vlastně už jako známí takhle? Já bych úplně neříkala, že přímo ta olympiáda dětí a mládeže ty sportovce vygenerovala. Tak možná se tam ukázali. Ukázali se tam, ale je tam řada olympijských medailistů, ať je to Ester Ledecká, právě Martin Fuchs a Josef Dostál. Je to řada těch špičkových prostě tím projektem prošla a velmi rádi na to vzpomínají, protože vlastně pro každou tu generaci nebo věkovou skupinu těch sportovců to bylo něčím výjimečné. Je třeba hrozně hezký příběh toho, jak společně vlastně tam závodili Josef Dostál s Radkem Šloufem, dva kajakáři, kteří pak v Tokiu spolu měli bronzovou olympijskou medaili a stejně jako tehdy se ten Radek koupal tam v tom táboře tak a Pepa ho tahal z vody, tak se pak teda vykoupali po té medailové jízdě. A
pokud si dobře vybavuju, tak třeba teď na zimních olympijských hrách tam bylo nějaká zhruba třetina z té 100 plus členné výpravy sportovců, kteří prošli olympiádou dětí a mládeže. Logicky to závisí i na tom, v jakém sportu reprezentují, protože třeba skoky na lyžích nebo severská kombinace na zimní odemce tady jsou nerealizovatelné, protože ne každý kraj v tom má zastoupení, ale najdete tam hokejisty, biatlonisty a tak dále. Takže to množství těch sportovců narůstá. Dneska už je to nějakých skoro 55 000 mladých sportovců, kteří za těch 23 let tím prošli, takže logicky se ty věci nabalují. A nás třeba hrozně těší příběhy toho, že nejenom se tam objeví děti, úspěšné děti známých sportovců, ale teď jsme měli třeba příběh toho, že oba rodiče závodili v roce 2005 a teď tam byl jejich syn, takže už je to jako generační záležitost. Já myslím, že tohle je výborná vizitka pro ten projekt a já mohu potvrdit, že to mělo i výborné mediální pokrytí, hodně v České televizi. A na zahájení byl dokonce prezident a i celkově i další známé osobnosti. A pracujete s tím takto jako cíleně pro PR, nebo si počkáte, že tady někdo dorazí a pak si ho odchytnu? Ne, my s tím pracujeme cíleně, zase bych to vrátila k tomu, že s tím pracujeme pro ten životní zážitek těch mladých sportovců. Že my chceme, aby tam měli jako vlajkonoše známé osobnosti ze svého kraje. Chceme, aby tam k tomu byla ta show odpovídající v tuhletu chvíli už vlastně parametrům těch olympijských soutěží. Je to pro nás důležité, protože to prostě vnímáme jako verzi olympijských her, která je určená téhle věkové kategorii na té naší národní úrovni. Děkujeme za to, že prostě do toho jdou s náma kraje, které organizují jak ty výpravy, tak vlastně ty jednotlivé ročníky. Takže to je ten základ, ale samozřejmě pak, když víte, že tam máte sportovce, tak se snažíte o to maximum dostat ho teda do studia České televize. Máme vlastně dopředu daný i plán toho, že s každým z vlajkonošů připravíme článek, který pak distribuujeme krajům nebo do krajských médií. Takže určitě s tím pracujeme cíleně. Není to náhoda. Já jsem si to myslel. Má i takováhle olympiáda dětí a mládeže s nějakou krizovku? Vzpomenete si na něco? Určitě. Určitě jsou to zase ty věci, které nemůžete ovlivnit úplně, což je třeba počasí. Takže jak tady v Praze, tak třeba předtím v Olomouci jsme řešili vlastně velké vedro a to, jak zajistit, aby všechno bylo v pořádku, včetně prostě zdravotníků, včetně vody, aby prostě byl co nejmenší počet problémů. Eliminovat to. Tak. Takže určitě ano. Tak a jste zmínila Prahu, to byla, jestli se nepletu, letos poprvé. A v čem je to jiné z pohledu PR mezi těmi regiony a Prahou? Je to jiný, já úplně nemám, zeptejte se mě na to přesnějc v únoru příštího roku, protože to za sebou budu mít i osobně tu zkušenost s plzeňským krajem. Ale je to samozřejmě trošku jiné, protože řekněme si upřímně, že v Praze tady čelíte jako obrovskému přetlaku toho, co se děje. Takže i když jsem třeba věřila, že řada novinářů jako dorazí, tak v té realitě toho za prvé, co se děje v Praze a za druhé, že teda je mistrovství světa ve fotbale a spousta dalších akcí. Těžká konkurence. Tak je ta konkurence těžká. Je to pak znát samozřejmě i v programu škol, je to znát v programu běžných návštěvníků. Pak vám do toho přijde vlna vedra, takže každý je radši samozřejmě někde u vody třeba. Takže jo, každý ten kraj má určitě svoje specifikum a jak říkám, ta Praha je opravdu obrovská konkurence. Podle čeho třeba vyhodnotíte úspěšnost komunikace vůči takovéhle akci? Určitě můžeme jít do nějakého počtu článků, počtu výstupů na sociálních sítích, zásahu na sociálních sítích. To jsou všechno čísla, která si dáváme dohromady, ale zároveň se je snažíme taky hodnotit v souvislostech, protože prostě nemáte vždycky stejný tým lidí, nejsou vždycky stejné příběhy.
extrémně se mění chování na sociálních sítích. I my některé věci samozřejmě v průběhu času měníme, takže nemůžete porovnávat úplně každou odémku s tou předchozí, ale máme i prostě nějaké dlouhodobé, chci říct, žebříčky, ale vlastně jakoby srovnání toho, co jsme udělali třeba v roce 2022 a co jsme udělali letos a jak ty věci prostě fungují nebo nefungují. Když se bavíme o olympiádě dětí a mládeže, zajímá mě, jestli může dobrá PR a dobrá komunikace vůbec ty děti přimět k pohybu a k většímu zdraví těch dětí. Nevím, jestli úplně klasické PR, ale na druhou stranu celkový ten koncept toho, jak my se ke komunikaci olympiády dětí a mládeže stavíme, je to, že chceme, aby tím, že je to ten životní zážitek pro ty účastníky, to motivovalo ty jejich kamarády, kteří je sledují na sociálních sítích, kteří třeba si pustí televizi ve škole, když tam závodí jejich spolužák. Takže určitě všechny ty komunikační kroky slouží i k tomuhle tomu, nejenom k propagaci té značky samotné. Já myslím, trošku se jako vracíme na začátek, že to tady krásně zaznělo. Jste sama říkala, že vlastně i pro vás bylo vzorem a tím lákadlem právě ty vrcholí sportovci, že jo? Tak asi se dá říct, že to je asi ten největší magnet pro ty děti. Nevím. Nemyslím, nebo teď myslíte, jenom abych správně pochopila, teď vy máte na mysli, že třeba olympijský vzor je magnetem pro to dítě, aby se pustilo do sportu. Si, vidím takhle. Tady prostě, jako si myslím, třeba toho Dostála, teď pro mě sport, který já prostě jako neznám, teďka já můžu tady na kánoje jako si dojít, na kajak, teď nevím, na kajak, děkuji za opravení. A teď si řeknu, hele, tohle bych chtěl jako dělat, tak jako funguje to? Určitě to nějakým způsobem funguje, protože řekněme si, že třeba šermíři a jejich bronzová olympijská medaile v Paříži pomohla zaplnit šermířské kluby. Na druhou stranu oni zatím odvádějí spoustu práce, to znamená, že třeba Jirka Beran a spol objíždějí školy a získávají i ty nové mladé sportovce. Myslím si, že to není úplně tak jednoduchý, že když někoho vidím v televizi, tak okamžitě potom skočím. Byť určitě takové případy jsou, ale je to všechno o vůli rodičů ty děti do těch sportovních klubů brát. Samozřejmě i ten vrcholový sport není úplně pro každého a někdo radši zvolí třeba všestrannost v Sokole, ale to je na každém dítěti, ať si najde to, co ho baví, hlavně když tam ten pohyb nějaký bude. Ne, tak já myslím, že to je krásný příklad s těmi šermíři, který vlastně si udělali PR na olympiádě medailí a zároveň jedou i takovou kontaktní kampaň, že mezi lidma a komunikují to napřímo. A oni, musím říct, udělali i to, že vlastně už před tou olympiádou v Paříži pracovali s tím tématem, že tam je teda to družstvo. Nikdo nemohl vědět, jak to dopadne, že z toho bude takový kouzelný příběh, ale prostě pracovali a to se jim pak jako ve výsledku, myslím, vyplácí velice hezky. Myslím, že je to krásný příklad propojení té praxe, toho úspěchu a té komunikace. Super. Souhlasím. Když jako člověk, veřejnost, třeba ani tolik sport nesleduju, co se ke mně zaručeně vždy dostane, tak jsou ohlasy na olympijské kolekce. Jak tohle to vnímáte? Jak se na to připravujete? Co vám jako utkvělo v paměti s tímhle případem? I my se určitě učíme za pochodu, protože zase je to skládačka. Olympijská kolekce nástupová zejména je něco, na co má každý názor. Prostě líbí, nelíbí. My jsme Češi fotbaloví a hokejoví trenéři v době mistrovství, pak jsme módní designéři, že? Umíme se v tom vyřádit. Jo, ale chápu to. Vždycky je taky, počítáme s tím, že okolo toho bude z největší pravděpodobností nějaké halo nebo krizová komunikace. Ale jak říkám, taky se učíme, takže víme, že třeba právě při představování kolekce pro olympiádu v Tokiu, těch modrotiskových krojů, dejme tomu. Ale taky to bylo způsobeno z části samozřejmě tou situací tím, že byla doba covidová a že jsme nemohli udělat představení někde v nějakých fantastických kulisách. Takže, ale víme, že ty fotografie, které tehdy vznikly v Chuchli,
určitě tomu představení té kolekce nepomohly, takže se snažíme si dávat opravdu pozor i na tu vizuální stránku toho, jak tu kolekci prezentujeme. Zase vlastně i letošní příběh toho, že pak z fasování vznikly fotografie hokejistů, které vlastně možná jako nejvíc rozpoutaly celou pak tu diskuzi. Tak to je zase jakoby další příklad. Ne vždycky prostě všechno dokážete ovlivnit, když pracujete s vícero faktory toho, že v danou chvíli potřebujete odkomunikovat třeba i něco jiného zároveň s tou kolekcí a takhle se to jako nesejde, ale na druhou stranu my fakt víme, že vždycky okolo toho bude nějaké halo a chce to pak jenom zachovat klid, protože myslím, že se zase ukázalo při tom slavnostním nástupu, že ta kolekce vypadala fakt dobře. I tam na místě prostě dobrovolníci z toho byli nadšený a ty celkový záběry, který zešly a to hodnocení těch světových médií a pak jako dokáže, že ten klid stojí za to zachovat. Já mám pocit i, že Češi často změní názor po tom, co je takhle nezaujatě třetí strana uvede v tu realitu, jak to vyhodnotili vlastně a tam ty úspěchy těch našich kolekcí prostě jsou. Jo a nevím, jestli to je možná jako věc, i kterou bychom si mohli dát za úkol, když nevím, jestli to v té dnešní právě zrychlené době jde víc lidem vysvětlit, že to, co se nosí na tom slavnostním nástupu, je tak trošku divadelní kostým, protože to není to, co si vezmete do přírody, když půjdete na běžky, ale je to opravdu ten divadelní kostým pro to dané představení té země na tom slavnostním zahájení. To, co pak sportovci mají pro svoje sportovní výkony, je úplně jejich jakoby záležitost, to je záležitost sportovních svazů a od nás pak mají ještě takzvanou volnočasovou kolekci, ve které tráví čas v olympijské vesnici nebo se přesouvají v ní na sportoviště. Takže tohle je opravdu jenom jakoby část a bylo by fajn vnímat ji jako divadelní kostým. Tak možná i tohle byl prostor, jak tohle sdělení dostat k více lidem. Děkuji za něj. Díky. A možná poslední otázku. Nebo vzpomenete si na nějaký příběh sportovní, který se vám třeba i podařilo jako odkomunikovat, předat veřejnosti a vás to prostě zahrálo u srdce, že tohle se prostě celý podařilo? Tak tohle bych asi musela promýšlet trošku díl. Já možná se spíš jako osobně se vrátím třeba k té olympiádě v tom Vancouveru s tou Martinou Sáblíkovou, že to je pak takový, když s tím člověkem nějak jako delší dobu pracujete a můžete to předat a zároveň vlastně možná ano, zůstanu u toho, co pro mě bylo jako letos dojemný, když se vlastně Martina loučila a vzala nás pak sebou, strhla nás všechny sebou na plochu po té, co vyhrál Metodě Jílek a ona mu předávala to tričko a já jsem mohla být u toho a ten moment vyfotit, tak to je možná pak takový hezký jako vlastně vyvrcholení nějaký cesty, to, že s těma sportovcema trávíte celou jejich kariéru. Myslím, že jsme to zakončili krásně, poeticky, historickým úspěchem, ale i nadějí do budoucna. Báro, já vám děkuju. Já moc děkuji za pozvání. Děkuji, že jste dorazila, nasdílela s námi své myšlenky a také děkuji za poskytnutí prostoru Magenta Experience Center a zdravím všechny naše posluchače. Mějte se krásně. Mějte se hezky a ať se vám dobře pere. Děkujeme.